dnes strávíme pěkných 80 minut. 80 minut se Svatopulkem Sládečkem. Dovolte, abych pronesl krátkou osobní vzpomínku. Víte asi všichni, že jsem učitelem na zdejší katedře dějin umění. Někteří žáci u mě píší i práce z dějin architektury a měli jsme tam jednu šikovnou studentku jménem Barbora Sládečková. A ona se pustila do velmi dobré diplomové práce o zlínském architektu Miroslavu Drofovi a navrhla mi, zdali bych se nechtěl seznámit s jedním mladším zlínským architektem a zhlédnout jedno z jeho prvních děl. Jo, možná, že to byla téměř úplná prvotina. Měl jsem z této výzvy trošku obavy, protože jsem nevěděl, jaká ta stavba bude. Nevěděl jsem to. A někdy může nastat pěkný trapas, jo, když vás někdo přiveze před stavbu začínajícího architekta a vám se to nelíbí. Čili byl jsem dovezen, jo, před jednu stavbu zde přítomného Svatopluka Sládečka, tehdy mladého zlínského architekta. On se přestěhoval časem do Brna a dnes jeho ateliér New Work sídlí tedy v Brně. Tak mě tam přivezli, byla to taková vesnička u Zlína, která se jmenuje Šarovy, a přivezli mě před takovou zajímavou dřevěnou stavbu, která nápadně se podobající chatě, jo, jenom trošku větší, a on to byl obecní úřad. Jo, čili monumentální veřejná stavba, která vypadá jako chata, a to se mi strašně líbilo. Jo, oddechnul jsem si a pak už to všecko běželo dobře. Seznámili jsme se se Svatoplukem Sládečkem, já jsem potom zpovzdálí sledoval jeho další dráhu, viděl jsem, jakou pěknou vilu postavil brzo potom v Kroměříži, takovou neofunkcionalistickou, ale velice elegantní, a sledoval jsem i, jak se pustil do toho svého tématu takzvané figurativní architektury. Figurativní architektura je architektura, která vypadá jako něco jiného. Jo, třeba stavba vypadá jako zvířátko nebo jako pejsek, jako připomíná něco jiného. Figurativní, to je taková česká specialita, to počeštíme. U nás se nerodí velké figury, ale za to česká kultura oplývá figurkami, jo, tak proto ta figurativní architektura. Svatopluk Sládeček se ale vybíjel dál i za tu svou figurativní architekturu, jak to určitě dneska uslyšíme. A pokud jde o můj zájem, o jeho dílo, tak jsem taky sledoval, jak se obtížně prosazuje v pražských médiích. Jo, že tady máte ten problém pragocentrismu. Trvá to dlouho, než se architekt jakoby zvenkova, čili ze Zlína, z Brna, prosadí v pražských médiích. Asi takové nejdůležitější přehled o české architektuře vždycky podávají ty ročenky české architektury. Jo, a si pamatuju, jak Svatopluk napřed i s určitou dávkou bolesti nesl, že se do těch ročenek pořád ne a ne dostat. Ale nakonec i toto bylo zlomeno a Sváťa Sládeček dokonce jednu z nich sám uspořádal. Jo, sám uspořádal a byla to jedna z nejzajímavějších ročenek vůbec, protože on například statečně do ní nezařadil takové ty vůbec nejvýznamnější stavby toho běžného roku. Jo, prostě je tam nedal a hotovo. Tuto odvahu
on projevuje i ve svém architektonickém díle. No. Navrhuje stavby, které příliš nezapadají do toho hlavního proudu české architektury. Právě proto mu taky dlouho trvalo, než se dostal z takového okraje jakoby do centra, ale dneska už je v tom centru, dneska už je to dobré. Sváďo, ukaž nám, co tvoříš, ukaž nám, co stavíš. Dobrý večer, děkuji za úvod, děkuji organizátorům za tu pozvánku a za ten lichotivý titulek na pozvánce a já vám teďka povyprávím přednášku, která měla původně název, nebo má název, takže to bude takový podtitul Nevyžádaná pošta a za chvíli se dozvíte, proč se tak jmenuje. V roce 95 náš ateliér existoval 3 roky a my jsme si uspořádali výstavu, to dnes nevypadá jako nic divného, ale tehdy to byla docela drzost, protože výstavy i umělci, opravdoví umělci z oboru, pro které je vystavování hlavním médiem, výtvarníci, tak vystavovali třeba 5x za život, vždycky při nějakém jubileu a my jsme si po 2 letech uspořádali výstavu. Věru nebylo toho moc, co vystavovat. Nicméně souviselo to s tím, co říkal pan profesor, byl časopis Architekt, kterému tvrdou rukou vládl Jiří Horský a modeloval nemilosrdně českou architektonickou scénu a občas byly v denících laskavé články pana profesora a nic jiného nebylo a my jsme o sobě chtěli nějak dát vědět, takže jsme si uspořádali výstavu a dál jsme pořádali v tom knihkupectví, ve kterém se to konalo, sérii výstav různých našich kolegů. Promítám to proto, protože z toho mála, tam bylo celkem asi 8 projektů, na tom 2 listu, který jsme si k tomu vytiskli, jsme jich dali 6 a jeden ten projekt se později přece jenom uskutečnil a to tady tenhle. Ukazuju to ne, že úplně poprvé, ale asi po druhé. A to mimo jiné proto, že jsem od něj žádný fotografie neměl. My jsme udělali poměrně pečlivou studii, takovou šikovsky prokreslenou, řekl bych, a pak jsme se s těmi stavebníky nepohodli. Proč to ukazuju, je, že ten dům dole, my jsme dělali jenom tu nadstavbu, ten dům dole z těch bílých cihel je taková architektura, řekl bych, skandinávská, ten dům navrhoval můj otec, je to pro mě důležité a je to architektura, která chce nepřekážet těm lidem dlouho vydržet, nedělat jim starosti, mít pohodlnou dispozici a to taky spolehlivě plní. Ten dům je z konce 70. let a ti lidé si v 90. letech na něj chtěli nadstavět ještě jedno bydlení pro bratra, který se vrátil z Ameriky a chtěli podkroví a otec je vyhodil a řekl, že když to má někdo zkazit, tak je to zkazím já a já jsem to udělal a vidíte, že ta nástavba je, možná nepřipomíná, ale měla připomínat vagón, je dřevěná, zelená, má takovou střechu a měla ten vagón připomínat, protože tímto směrem vzadu za tím domem, ale tak daleko, že se to ani nedá dostat do jednoho záběru fotoaparátu, je krásný železniční viadukt na kamenných pilířích, ocelový, dlouhatánský a ta stavba je na úpatí Bílých Karpat, když se jede ze Strážnice směrem do Bílých Karpat a je to za tou tratí, která takhle lemuje československou hranici. Takže jsme nadstavili takový vagónek na ten dům a nevím, jestli někdo z té obce nebo z těch lidí, co kolem toho chodí, někdy si to třeba spojil s tím viaduktem a vlastně nevím vůbec, jestli ta úvaha byla v pořádku. Dneska by se řeklo, že byla kontextuální nebo možná regionalistická.
Tak, nicméně jsme si tam zkusili dřevěnou konstrukci, především proto, že jsme potřebovali lehkou stavbu, abychom nezatížili ten dům dole. Tato stavba, která byla předtím, byla tedy opravdu víceméně prvotinou. Toto je ten obecní úřad Šarovej, o kterém mluvil pan profesor. A já ho tady nebudu podrobně popisovat a vůbec ty stavby nebudu nějak zvlášť podrobně popisovat. Oni se dají najít u nás na webu nebo někde jinde a budu směřovat k tomu, co ty stavby říkají nebo měli říkat, nebo co si namlouvám, že měli říkat. O téhle stavbě jsme napsali a navykládali ledacos. Já jsem především zdůrazňoval tu geometrii a jakousi abstraktnost nebo to, že ta stavba je prostá symbolů a to, že mělo jakoby vyjádřit vlastně tu demokratickou podstatu té náplně toho té instituce, toho obecního úřadu. To je jedna vrstva. Druhá vrstva je samozřejmě, že z toho nejde odpárat ten kontext. Pan profesor vzpomínal chatky a taky to napsal ve své recenzi a byl to pan profesor, kdo vzal tu stavbu a zanesl ji nemilosrdnému Jiřímu Horskému a ten ji potom otiskl v časopisu Architekt a my jsme se tak mohli aspoň trošičku otřít o tu opravdovou českou architektonickou scénu. Pan Švácha vzpomínal chatky, já bych vzpomněl třeba včelíny, tady je takový včelín z Českomoravské vrchoviny, je to při cestě z Kunštátu do Bystřice nad Perštejnem a on je takhle, řekl bych, až Josef Hofmanovský dekorovaný, ale myslím, že v tom zásadním rozvrhu je cosi podobného. Nicméně prostě u té stavby toho úřadu pro mě byla důležitá asi ta geometrie a měl jsem pocit, že jsme udělali něco, co jsem mohl položit vedle práce třeba mých přátel, kamaráda malíře Zdeňka Macháčka, nebo o generaci staršího, nebo o dvě generace staršího hudebního skladatele Josefa Adamíka, skladatele vážné hudby, který už nežije, odborné veřejnosti je znám dobře, ale to je široké, bohužel příliš ne. To byl minimalistický hudební skladatel a když mi pan Horský zavolal a řekl, že ta stavba je minimalistická, tak já jsem byl strašně pyšný, že dělám to sumico Pepa. Nicméně místní v té obci si tu stavbu moc neoblíbili. Dnes už je to jinak, ale tehdy ji opravdu řadu let ze začátku rádi neměli. A oni v ní opravdu viděli tu boudu a ten přístavek a samozřejmě měli pravdu a já si můžu moc krát říkat, že se tam míchá to vysoký, ta geometrie s tím nízkým, s tou boudou a ono to je opravdu ta bouda, je to tak a dobře to popsal můj kamarád, básník Martin Štér, dneska redaktor Hosta a spolužák ze střední školy, tady jsme na fotce, když nám bylo 17 let a loni mu vyšla knížka, sbírka, řekl bych hodně, hodně chválená a ceněná, Smích ze snu a on v té knížce napsal: od dětství jsem stižen láskou k malým stavbičkám, bunkrům, kůlnám, boudám, přístřežkům, altánům, posedům, besídkám, půdičkám, salaším, maringotkám, pergolám a trucovnám. Jejich smysl je jasný a průzračný, často jsou jen tak pro nezbytečnou krásu. Chtěl bych, aby moje verše byly také takové, nejen řádky v knize, ale skutečné pěšiny ve večerní zahradě, takové, ve kterých se dá opravdu procházet. Ta boudička tady, moji milí, ta je moje. Voní tu dřevo a je slyšet cvrčky, lampion svítí jen pro vás. A
on měl na mysli určitě takovouhle boudičku, protože mezi těmi jsme vyrůstali, to není slám, to je typický přístavek baťovského domku ve Zlíně. A já myslím, že ta estetika těch šarov se nakonec stejně narodila někde tady. Na té fotografii sedíme před pivnicí Záložna ve Zlíně, ta fotografie je z roku 87. A dneska je v těch místech obchodní dům Zlaté jablko, který jsme taky projektovali. On sahá z jedné strany bloku, na druhý my sedíme samozřejmě na náměstí z druhé strany toho bloku. Z pivnice Záložna nakonec zůstal jenom jeden trakt uliční a já vám povím, jak tento návrh vznikl, nebo jak se vyvinul, protože tak to vypadá dneska a já to mám docela rád, tu stavbu, a stojím za tím, jak vypadá. Tady toto je taková ta její neupovídaná podoba, nicméně v návrhu tady je skica předchozím, který byl před tím, co se postavil, byla taková věc. Toto je ta stejná fasáda v té ulici Dlouhé a z druhé strany fasáda do náměstí je součástí té fasády stavba od snad secesního, se bude správně říct, architekta Dominika Feje. A my jsme si říkali, protože jsme věděli, že ten investor chce ten trakt zrušit celý a nechat jenom tu fasádu, že když tam nechá tu fasádu do toho náměstí, takže my uděláme jakoby odlitek, jakoby formu, druhou stranu, jakoby zrcadlovou té fasády, té secesní záložny, že ji uděláme jak kdyby zezadu do té ulice Dlouhá. Jakože to bude symbolizovat ten konzum a to vyprázdnění, jakože to, co je mezi těma fasádama, je vlastně nic, že to je jenom ta fasáda z jedné strany a z druhé strany. To nebylo jenom v té skice, ta ostatní část toho domu byla možná progresivnější, než je ve skutečnosti postavená, byl to takový tenký plášť, prostříhávaný a různě ohýbaný, jako by to bylo z papíru. To došlo poměrně jakoby vysokého stupně rozpracování a ten, řekl bych, takový sociálně kritický vtípek, ku podivu tomu stavebníkovi nijak nevadil a mu se to líbilo, on to byl ochotný takto realizovat. Ty návrhy přišly do stavební komise města Zlína, tam s tou vyprázdněnou fasádou měl problém pan architekt Bergman, jinak myslím dobrý architekt a dobrý známý, ale prostě tohle na něj bylo nějak moc, já nevím, jestli složité, nebo mu to přišlo hloupé a v té stavební komisi to propadlo a ta tedy tomu našemu zadavateli řekla, že to prostě takhle být nemůže, že se to musí předělat. A když on se potom ptal, ten stavebník náměstka primátorky Ondrové, známého korupčníka Janečky, který byl odsouzen na 2 roky do vězení a po týdnu po nástupu do vězení amnestován, když se ho ptal, proč to teda neprošlo, když přece byli domluvení, že to projde, tak on říkal, no co si divíš, Šimone, když tam dal ty Araby na ten obrázek. A já jsem se tomu smál a já si dneska myslím, že už to je prostě pravda asi, jako, že to tak mohlo být. A toto... Tady je taková výtvarně ostřejší jakoby, prezentace toho návrhu a přesto, že si za tou dnešní jakoby podobou stojím a mám ji docela rád, tak té původní je mi líto a myslím si, že by v něčem možná byla zajímavější než ta, která tam je dnes, nebo odvážnější, nebo progresivnější. Figurkativní architekturou jsme si pojmenovali určitý typ stavbiček, byl to koncept, který jsme vymysleli pro výstavu, nebylo to úplně vycucáno z prstu, my jsme
těm stavbičkám opravdu dávali různé přezdívky. Oni měli různé srandovní tvary, toto je dům Pulec, ale vždycky to, myslím, že tam nikdy nebylo nic zbytečně všechno, nikdy jsme nemohli plýtvat, to byly vesměs malé, levné stavby a vždycky to vycházelo z prostorového rozvrhu, jako z účelného využití prostoru. Proto jsme tento dům taky nedávno postavili podruhé, protože on byl postaven teda za nákladů dneska nepředstavitelných, asi 1 200 000 korun. Nikdy se úplně nedokončil, protože té paní, co si ho stavěla, došly peníze a už nikdy žádné další potom nezískala. Nicméně byl vymýšlený ten dům tak, aby mohl sloužit jako nějaký typ, tak aby tam opravdu nebylo nic zbytečného. Takže jsme ho nedávno postavili znovu v Brně na takové malinkaté parcele v uličce v Medlánkách. Ta ulička působí až japonsky, tam skoro nerozpažíte ruce, tak tam projede auto. Ta parcela má 250 metrů čtverečních. Ten rozvrh toho domu vychází z takové myšlenky, která mě a snad i moje kolegy delší dobu pronásledovala, že prostor je tedy nekonečný a že by se ta jeho nekonečnost ve stavbě mohla nějak vyjevit. Je ten dům trošku zjednodušený, nemá to oválné okno. Tady je přízemí, tady vidíte, jak ten prostor takhle obíhá dokola. Na té studené severní straně je to schodiště, které tam vytváří takový dvouplášť a vlastně ten prostor se tam zatočí a vyběhne nahoru. Tady jsou ty okna a ty jednotlivé detaily řešeny jinak, tak, aby prostě se přizpůsobili natočení ke světovým stranám, ale a ten dům je trošičku větší než ten minulý. Toto je Pulec druhé generace. Dali jsme si záležet na volbě materiálu a ta myslím, že je zodpovědná, nebo já mám docela rád tohle řešení. Ten plášť je plechový, poprvé jsme dobrovolně použili plastový okna, ono to není moc vidět, protože jsme je nacpali do toho plechu, tak aby nebyly vidět, protože na plastovém okně jsou nejohavnější ty tlusté rámy, tak jsme je schovali a udělali jsme takového půlce druhé generace. Tam je vidět na druhé straně ta ulička z takových domečků se skládá, takhle to tam zapíchli v poměrně hustý zástavbě a to je vevnitř. Toto je ten střední blok z kuchyní, který se obchází dokola. Schodiště nahoru, kde různými dírami zhora přichází denní světlo a takhle to vypadá ze zahrádky. Ale Pulec má ještě třetí generaci, která je podobná v tom, že má to schodiště na té studené straně a ten prostor se tam zatáčí, i když už ne tak důsledně. Ten dům stojí v Lipůvce, nicméně ten tvar se tady zase promítá do prostoru, ale jenom ze dvou stran a ten jeho plášť je plechový, hledali jsme plášť, nebo léta jsem chtěl udělat dům, který bude celý z jednoho materiálu, nebo kde budou ty plochy prostě vodorovné, řešeny podobně jako svislé, nakonec to padlo na plech a teda veliký vzrušení jsem zažil, když jsem zjistil, že plech může být bílý, on je bílý ve skutečnosti a vypadá, působí dojmem, jako by to byl třeba ruční papír a ten dům z toho bílého plechu dělá dojem, jako by to byl modýlek, jako by to byla dětská hračka. Já nevím, jestli je to správně a nevím ani k čemu je to dobré, ale mohlo by to být dobré třeba k tomu, že by působil takovým jako komornějším a uchopitelnějším dojmem, jestli to může být klad. Ten prostor vypadá takto. Ten severovýchodní roh je ten kulatý a v něm je to schodiště. Ten dům je ve svahu samozřejmě na rozdíl od těch minulých, takže nahoře jsou ty spací místnosti, dole je jeden pokojík a obytný prostor. Ten dům stojí v Lipůvce, je to odbočka ze Svitavské silnice na Blansko.
byl dokončený v loni nebo předloni, teda už je asi vlastně 2 roky starý. A ta jeho zahradní fasáda vypadá takto, ta jihozápadní, no a v tom domě je ještě jeden problém schovaný nebo zakódovaný. Ten, on má 2 tváře. Ta jedna tvář je z hora a z toho severu a východu a druhá je z jihu a západu. Já se to teďka pokusím vysvětlit na takovém příkladu. Tady je vlevo, jsou to žáci Aleny Šrámkové, ale řekněme, že je to Šrámková, taková docela typická. To vpravo, to je Sial. To jsou 2 tváře české architektury, dost protichůdné a dost mezi sebou soupeřící, když tak mě odborník opraví. A na tom mým domě jsou ty samé 2 tváře. Šrámková, Sial. Na jednom domě jsem si vyřešil tyto svý 2, řekněme, lásky české architektury a koho to má zajímat, že? A k čemu je to dobré a jak k tomu ta Lipůvka přijde, že tam něco takového stojí. Toto je nevyžádaná pošta. Mně už asi 5 let chodí anonymní dopisy. Je to zvláštní koncept nebo zvláštní kus konceptuálního umění nebo performance, nebo jak to říct, prostě jednou za půl roku, někdy 3x, 4x do roka mi přijde obálka v ní je nepodepsaný dopis a někdy jsou tam fotografie architektury, někdy je tam nějaký časopis, prostě někdy dost často z Rakouska, někdy je tam něco z Prahy, nějaký rozmazaný fotky prostě nějakých staveb. Chodí to buď z Prahy, z Rakouska nebo z Břeclavy. Já možná mám nějaký 2-3 typy, kdo by to mohl být, ale nevím to. Je to docela zajímavý, je toho už docela dost, tady vidíte, jak to vypadá, a úplně příjemné to není. A mě to přivedlo k tomu, že jsem si říkal, že to vlastně dělám do jistý míry taky, že prostě když ta stavba je nějaká dvojznačná nebo mnohomluvná, takže vlastně je to taky taková nevyžádaná pošta. A že vlastně nevím, jestli je to správný a co jak k tomu chudák člověk, který chodí mezi domama, přijde, že prostě mu chodí taková pošta, jako tady mě. Že jo. Toto je ovšem vyžádaná pošta. Toto je korespondence Voskovce a Wericha a je to scénografie k divadelní hře Korespondence Voskovce a Wericha, kterou jsme navrhli pro divadlo Reduta, pro Doru Viceníkovou a původně režiséra Pitínského, posléze Jana Mikuláška, který v době Pitínského nemoci tu inscenaci převzal. Je k tomu zajímavý příběh. Já jsem seděl o víkendu, poslouchal rádio, kde četli z té korespondence a žasnul jsem z toho a říkal jsem si, to je materiál, proč z toho by šel udělat film a říkal jsem si, anebo třeba aspoň divadlo. A protože můj tchán je divadelní dramaturg, říkal jsem si, řeknu to tchánovi, jestli by to nechtěl udělat. A za 3 dny na to mi volal Zdeněk Petrželka, tedy Pitínský, že má na to obci od Medy Mládkové a chystá se to prostě inscenovat a jestli bych tedy nešel s ním. Toto je celá scéna a na té scéně se nic moc neděje, než že se různě rozsvěcuje a zasíná. Její princip je snad kubistický, jsou tam 3 víceméně stejné prostory, které se postupně zmenšují, ubíjají do dálky a jsou různě otočené. A
A je to tak celý, protože ti lidi jsou na různých čas, v různých částech světa a vlastně i ten čas mají posunutý a jsou každý jinde a ti lidi spolu mluví těmi dopisy a nikdy na sebe nepromluví celou tu hru inscenaci. Stále se hraje, stále je poměrně vyprodaná a tak si na ní můžete třeba v Brně do divadla Reduta zajít. Toto. Tak. A po Voskovci a Verichovi je tady další velká postava české kultury, hudební skladatel Jan Novák. Pro něj jsme navrhli náhrobek na brněnský centrální hřbitov. Magistrát vypsal takovou malou soutěž, který nás oslovil, do které se měl dát návrh a ten, kdo to vyhrál, měl i ten náhrobek dodat, takže já jsem slíbil účast a zapomněl jsem na ni a nějak jsem o tom přemýšlel ze začátku a aspoň jsem se s Janem Novákem seznámil a ta hudba pro mě byla velký objev, ale pak jsem zapomněl na to, že je termín a že se to má dodělat a nějak se to zamluvilo, protože oni to napřed nám řekli, že se to bude dělat, pak nám poslali tu obsílku, jakože se to teda oficiálně koná a pak mi pan Hamža z odboru kultury telefonoval, jestli ten návrh odevzdáme, že se za čtvrt hodiny odevzdává a já jsem byl někde v autě a měl jsem to tak trochu v hlavě, tak jsem zavolal kolegyni a nadiktoval jsem jí to, že to mají ty čtyři kvádry úplně stejné a tři moduly mezi nimi a půl modulu dopředu a nápis ze předu i ze zadu, protože až to bude přístupný ze všech stran, ten hrob teď se k němu chodí z jedné strany, samozřejmě vždycky ho můžete takhle obejít, tak aby se ten nápis, který on si sám za svého života řekl, že tam má být napsaný takhle, aby vlastně v tom perspektivním zkrácení se četl pořád stejně. Tak jsem to nadiktoval, za té čtvrt hodiny se to udělalo, odevzdalo a u té komise, co to vybírala, to uspělo tedy do realizace. Vedle je náhrobek Rudolfa Firkušného od sochaře Fialy. Pardon. Tak, toto má možná velice okrajově vztah k Olomouci. S Máriem Kotrbou, sochařem, jsme se zkamarádili před lety, vy možná znáte jeho sochu u dálnice kolem Olomouce, Krištofa. A my jsme se seznámili patrně při nějaké soutěži dřívější, za to je možná druhá, kterou jsme společně dělali a je to soutěž na pomník Tomasi Alva Edisonovi v Brně, který tam provedl elektrické osvětlení brněnského divadla, je to kousíček takhle u divadla. Ta naše spolupráce spočívala v tom, že ta figura je kotrbovská, je to Máriova figura, ale my jsme s ním spolupracovali dramaturgicky. My jsme prostě tu figuru vymysleli, jak má být a co má dělat a Mário ji udělal. Je to panák, který drží teda to vlákno, tu spirálu a ta v noci měla svítit. Je to taky jedna z mála skutečně otevřených veřejných soutěží, kterou jsme vyhráli. My jsme ji vyhráli, ale bylo nám to houby platný. Vím to od porotců, v momentě, kdy to bylo rozhodnutý, přišla radní pro kulturu, za pověřená radní brněnská pro kulturu. Politickou stranu nebudu jmenovat, to je jedno, a říkala, že tedy má právo tu soutěž zrušit, když by ten výsledek měl být takovej, jak Mozart před Redutou a že prostě ona nemůže dopustit, aby tam stála nějaká figura s hranatým penisem, protože přece hranatý penis nikdo nemá. Tady ta radní pro kulturu záhy potom odstoupila, protože navázala nemanželský vztah s primátorem Onderkou a tak z toho asi plyne, teda, že je jasný, že primátor Onderka hranatý penis nemá. A já jsem si do té doby myslel, že je to normální.
A tak jsme spadli na druhý místo a realizovala se socha sochaře Metka. Toto je z druhé strany, já myslím, že to mělo dobrý smysl, ten sokol, takový ten stupeň vítězů s tím panákem tam hrál i roli urbanistickou, že to nedefinované náměstíčko v tomto místě to zřetelně oddělovalo. Když jsme v té soutěži uspěli, ale neuspěli, tak nás odbor kultury vyzval, a tentokrát vyzval, to znamená, že nám za tu účast dal nějaké peníze, na sochu spravedlnosti před nejvyšším správním soudem. Ale vyzval nás jako ateliér, ne Mária Kotrbu. A my jsme se napřed s Máriem domluvili, že tu soutěž uděláme společně a my jsme tedy zase, byla taková dramaturgická spolupráce, Mário mi volal, říkal, ty, jak to mám udělat? Já říkám, ty, jak děláš ty panáky, víš, jak jsou na ně navalený ty krychle, tak tentokrát to udělej tak, že ten panák bude zdvíhat tu krychli a spod toho poteče ta voda, protože to mělo být s vodním prvkem jak dobrý. Tak jsme to tak jako dali dohromady, že on to vymodeluje, my pak z toho uděláme tu prezentaci a ty výkresy a mě se to nějak rozleželo a nezdálo se mi to, jsem si říkal, když nás jednou v životě na něco vyzvou, tak si uděláme jenom svůj návrh a uděláme si to takový konceptuální, nefigurální, tak jsme udělali tady tuhle s prominutím pitomost, prostě dva bloky, po kterých teče voda, nahoře na tom bylo sklo, na tom byl nápis Spravedlnost a zrcadlil se v té vodě dole, to jsme dělali s grafikem, knižním grafikem Bedřichem Vémolou, ten udělal tu spravedlnost, takový jakoby piktogram pravidelně úplně rozmístěný písmenka, no a možná, že to nebyla úplná pitomost, ale prostě jsme to, k tomu samozřejmě jsme ještě, protože jsme to slíbili, museli tomu Máriovi vypravit ten jeho návrh, tak jsme to udělali, odevzdali, lepili jsme ještě ty modely, kolegyně lepila model, já jsem si říkal, ona tady lepí model Máriovi, ten náš nestíháme, on to nakonec vyhraje a my ostrouháme, no a samozřejmě on to vyhrál a my jsme ostrouhali jako a tato socha tam dneska stojí a protože samozřejmě v soutěži se člověk může účastnit jenom jedním návrhem, tak my jsme na něm nemohli být napsaní, protože by jsme měli jako dva, takže tenhle ten jsme dělali s Máriem Kotrbou společně, ale je jenom Máriův. Mário Kotrba dělal taky pěkný reliefy, nebo já jsem měl vůbec snad možná z té celé jeho tvorby nejradši ty reliefy. A když byla ve Zlíně soutěž na prostranství před, jak se to jmenuje, tou filharmonií a tím kulturním centrem, jsou to takový dva ovály od Evy Jiříčné, tak Zlín je v kopcích a toto je v dolíku a je na to vidět různě z těch vysokých budov z okolních stran a já jsem si říkal, že tam můžeme tu plochu řešit jako nějaký výtvarní dílo, tak jsem řekl Máriovi, že bychom tam udělali relief, že by on vymodeloval nějaký relief a my bychom ho převedli do té podoby prostě toho náměstíčka. A tak on ho udělal a my jsme ho takhle převedli do nějaké architektury a myslím, že by to nebylo úplně hloupý, takhle to tam vypadalo, nebo mohlo vypadat, porota ocenila odvahu, dikcí, řekl bych, že Emila přikryla, myslím si, že to poznám, řekla, že ovšem, že je to odvážné, ovšem, že výtvarný výraz není úplně přesvědčivý, myslím, že se Emil spletl, ale to nevadí, není to ani poprvé, asi snad ani naposled, a my jsme to odevzdali, dva dny po odevzdání jsem Máriovi Kotrbovi volal, nedovolal jsem se mu a druhý den jsem se dozvěděl, že se zabil v autě, takže tohle to je, jestli to není jeho úplně poslední práce, tak možná jedna ze dvou posledních. A relief teda Máriův teďka, toto je návrh na jeho náhrobek, kde teda jeho relief už bude jako součástí toho řešení toho náhrobku. Mário Kotrba byl z Rožnova,
Z Rožnova je to kousek do Nového Jičína a obojí dvojí je to docela kousek z Olomouce. Do Nového Jičína jsme navrhovali expozici do, ono se to jmenuje Návštěvnické centrum města, expozice výroby klobouků. Je to v druhém patře takzvaného Laudonova domu, domu, kde zemřel generál Laudon, který jezdil přes vesnici, a to zadání bylo, byl to jakýsi bodový program, který byl rozepsaný do žádosti o dotaci, takže poměrně vágní, bylo tam napsané, že se tam má vysvětlit prostě historie a výroba klobouku, kloboučnictví a vliv na rozvoj města. Ten zbytek jsme si měli vytvořit sami, nebo libreto jsme si tvořili sami. Takže jsme navštívili továrnu Tonák a to je zajímavá věc, nevím, jestli víte, z čeho se vyrábí klobouky, oni se vyrábí ze srsti, z králičí srsti a ta výroba je opravdu na úrovni, řekněme, 19. století, protože těch míst na světě, kde se ty klobouky vyrábí, je dohromady 4-5, takže to není žádné odvětví, takže se pro to odvětví ani pořádně nevyvíjí žádný stroje a všechno se to dělá pořád těma stejnýma technologiema na těch starých strojích. A ten zážitek z té fabriky je opravdu ohromný. To prostě rachotí, smrdí a teďka prostě je to nesmírně působivý zážitek a my jsme si řekli, že to teda bude ta hlavní náplň, že se to pokusíme nějak zprostředkovat, aby teda člověk, který zná jenom klobouk, tak pochopil, co to teda znamená nebo jaká je cesta ke klobouku. Tak jsme prolezli tu fabriku, to je ta fotka. A vymysleli jsme takovou instalaci, kde prostě jednak jsou tam takový, je tam takový skleněný box, ve kterým je ten materiál od těch králičích kožek a metamorfuje až prostě k těm kloboukům, k těm polotovarům klobouků na konci. A kolem stojí takový válce, protože klobouk je válec, ve kterých jsou projekční plátna a v těch jede zvuk a záběr na toho pracovníka, jak dělá pořád jeden ten samý úkon a vyrábí ten klobouk. Chtěli jsme udělat prostě takový pomník těm pracovníkům toho Tonaku. Původně to bylo vymyšlené tak, že to celé mělo začínat klecí, ve který byl králíček, ale protože by o něho byla moc jako náročná péče, tak jsme ho vypustili. Nicméně podle palcového zápisu Vrazi s vykřičníkem od polských dětí, který zanechali v návštěvní knize, tak se zdá, že to je srozumitelné i bez toho králíčka a navzdory jazykové bariéře. Typograf, grafik Bedřich Vémula nám navrhl takovéto piktogramy pro jednotlivé kroky a ty kroky, které jsou barevné, to jsou ty nejvýraznější, tak ty jsou zachyceny na těch smyčkách v těch válcích. Tady je, vidíte, jak to jede a zdá se, že to taky splnilo účel, protože v té návštěvní knize jsou nějaké poděkování od paní, který tam pracovali, že se zase mohli po 30 letech podívat do továrny, kde pracovali, takže to asi ten dojem správný dělá. Je tam taky takový ateliér pro děti, kde si děti můžou zkusit vyrobit na takovým malým strojku klobouk a přizdobit si ho, takže je to docela možná dobrý pro ty, co mají rodinu, dobrý tip na výlet na neděli nebo na sobotu spíš, nevím, jestli to v neděli nejzavřený, do novýho Jičína. V Brně se konala akce, kterou vymysleli architekti Valo Sadovský a do Čech přitáhl a zpropagoval Adam Gebrián městské zásahy. My jsme na tu výstavu dali projekt, který jsem nosil v hlavě delší dobu. Toto je typická scenérie pro Brno. Jak se v Brně kroužily okruhy a zakusovaly radiály, tak ukrajovaly tu blokovou strukturu a zanechávaly takovéto holé štíty, takové vylámané zuby. A ty štíty jsou
vesměs zanesené takovou ohyznou reklamou. Tady už jsme si ho vyčistili, takhle vypadá, když se vyčistí, ale jinak vypadají takhle prostě, že jsou plný různých billboardů. A já jsem si říkal, než vymýšlet pořád někde nějaký dostavby a tak, na který stejně nikdy nejsou peníze a neuskuteční se a tohle z toho, tady tohoto jevu je tam takový množství, tady vidíte vpravo, to jsou ty pohnojený těma reklamama, tohoto jevu je tam takové množství, že to stejně nikdo nikdy nedostaví a nespraví, tak jsem si říkal, kdyby se udělalo něco, nějaký minimum, který by situaci spravilo. Tak jsme si na mapě našli, kde ty místa jsou, označili jsme si ty, které jsou v majetku města a pro ty jsme vymysleli takovou věc, která se pojmenovala náplasti, že prostě z těch štítů by ty reklamy zmizely a objevila by se tam grafika. Užitá grafika, která by byla víceméně stejně střižená na každý ten štít a měla by nějaký význam. Bylo by to taková navigace, takový ty kruhy prostě ukazují, stojím v Černých polích a vlevo jsou Židenice a vpravo je centrum a rovně jsou Zábrdovice. A kdyby takhle prostě ty štíty, které třeba obklupují aspoň ten kruh kolem toho centra, se takhle zpracovaly a ona by se tam potom nějaká miniaturní reklama, která by to zaplatila dole, mohla objevit, tak kdyby se ty štíty takhle pojednali, zpracovali, tak by najednou to město dostalo jednotnou tvář a ještě by to třeba bylo k něčemu dobrý a moc by to nestálo. A to, co tam vidíte, to není jako to řešení, které by tam mělo být, to je jenom takový diagram. A my jsme si říkali, že vždycky by to každý dva roky mohl vyřešit prostě medailista z bienále užité grafiky a tak by se to mohlo měnit. Tak toto je projekt z výstavy Městské zásahy Brno. No a když jsme postavili ten obchodní dům Zlaté jablko, tak se dostavila určitá frustrace, protože ta práce byla velmi intenzivní a pěkná a velká a žádná tak velká, jako samozřejmě hned záhy nebyla po ruce a takový ty stavby, ty dvojsmyslný a figurkativní a tak, jak jsme si je pojmenovali, tak ty to dost často neměli u veřejnosti jednoduché, většinou teda u takové té široké veřejnosti, ale někdy občas i u té odborné. A jsme to schytávali jako někdy a já jsem si říkal, že už na to se vykašlu a že budu dělat naprosto neviditelnou architekturu. A toto je taková první stavba z té neviditelné architektury, to je elektrárenská hala ze začátku 20. století, která stojí v Perné ulici, je to podél silnice z Brna na Svitavě. Je to velmi malebné místo, vpravo vzadu je hráz Rybníka, je to pod Rybníkem a zajímavé je, že ten dům je v majetku rodiny našeho dávného zákazníka a kamaráda, taky redaktora Hosta a básníka Tomáše Reichla, pro kterého jsme kdysi navrhli dům Monitor, takový docela výrazný červený dům, ten tady nemám, nepromítnu a můžete ho vidět na našich stránkách, ale ho nebavilo v tom Rajhradě bydlet a bylo to daleko na dojíždění s dětmi do kroužku, tak se přestěhoval do Brna a až mu děti vyrostly, tak už to přestalo bavit i v tom Brně a rozhodl se, že spraví tady tento majetek prostě po rodičích. Ta hala té dieselové elektrárny byla prázdná, v ní nikdy ten agregát nebyl, protože než se dostavila, tak proběhla elektrifikace a byla k ničemu. Takže se tam v posledních letech skladovaly knihy z nakladatelství Host a když se mezi těmi knihami objevil Stieg Larsson a knihy začaly vydělávat, tak potom došlo na stavbu tohoto domu a my jsme vymysleli takový dům, který vlastně se zasunul jako do té haly, jako do skořápky, takto. To je ten starý dům zůstal víceméně netknutý, pouze jsme rozebrali kus střechy, aby tam mohla vzniknout nějaká terasa, nějaký
prostor pro pobyt venku a do něj jsme zasunuli tady ten domek. Já myslím, že by to nebyl špatný domek, i kdyby stál úplně zvlášť, on ctí víceméně všechny pravidla, které jsme se kdy snažili dodržovat. Je zajímavý tím, že má obytný prostor nahoře, takže má víc světla, větší rozhled a víc tepla a ty spací místnosti jsou dole. A s mezerou prostě 10 cm od toho starého zdiva je zasunutý jakoby dovnitř do té haly. Takhle tam stojí, ta pravá polovina zůstala prázdná, tam se ještě stále skladují ty knihy, to je fotka ze stavby, tak je to tam zakrytý a to vlevo, to je těleso toho nového domu. Takhle to vypadá vevnitř, ten obytný prostor je otevřený přes dvě patra, ty okna, ty staré ocelové okna, s tím jsme vyndali skla, oni tam zůstali jako mřížky před těmi novými okny, protože ta pečlivá oprava prostě a zasklení těch oken by bylo příliš nákladný, ale takhle jim vlastně zůstala ta původní subtilnost a řekl bych, že to nic z ní nestratilo. Tady se chystá další neviditelná stavba a ta bude ještě víc neviditelná. Tady ta stodola je památkově chráněná a to pořádně chráněná. Ona je prohlášená za památku a je to v Českém ráji, je to poblíž Semil a... Cože? Turnov. Ne. Lomnice nad Popelkou. A vedle toho je taková chaloupka, která je taky památkově chráněná a ti lidé, protože tam mají velkou rodinu a jezdí tam, tak chtěli do tohohle vystavět nějaké bydlení, takže my jsme udělali projekt na bydlení, které se vystaví do té památkově chráněné stodoly tak, aby se jí to ani nedotklo, aby všechny ty prvky zůstaly zachované, aby jenom když se ty vrata otevřou, tak za nimi prostě budou okna a bude se tam dát nějak bydlet. Takže zase zatím ty tepelně izolační stěny budou vloženy za těmi roubenými stěnami, to je zatím jenom vyprojektovaný a nevím, jestli se to bude někdy stavět, nicméně už to stavební povolení má. Pan profesor zmiňoval chatky a možná jsme těm chatkám opravdu bychom měli být za něco vděční, za tu inspiraci a za to tvarosloví a tak jsme vzali zakázku na repasy tady této chatky, která je v Jeseníkách na Ramzové. Je to chatka z 60. let 20. století a my jsme ji spravili tak, aby se jí pokud možno nic nestalo, aby se dala jenom lépe využívat. Takže jsme využili i to podzemí a z té verandy jsme udělali obývací pokoj a naskládali tam místnosti tak, že se tam ve špičce může ubytovat až 12 lidí. Takže je to vlastně taková, jak kdyby loď, jachta, tím uspořádáním to může připomínat jachtu. Tady je to vidět v řezu a takhle to se to teďka na podzim dokončovalo a teď už je to dokončený a ten dojem z té skleněné kostky, když je to kolem obsypaný sněhem, tak není úplně špatný. Tak to je dluh splacený chatkám. V Telnici u Ústí nad Labem je lyžařský areál, jsou tam lyžařské svahy, to je protější svah tady tomuto a mladí manželé z Prahy si tam koupili takovou tu chatku, takovouto. A ona sice byla moc hezká, řemeslně, jak se tam střídají ty směry těch prkýnek a tak, ale opravdu ji teda zachránit nešlo. Oni si na tom místě potřebovali postavit bydlení, protože mají takový zajímavý systém, oni pracují v Ústí nad Labem v nemocnici a dojíždějí z Prahy do Ústí na týden a na víkend jezdí do Prahy. Takže to je chata obývaná přes týden. Jo? To je taková chata na ruby. Takže my jsme tu dřevěnou část té chaty zbořili, nicméně tu zděnou jsme tam
nechali a udělali jsme tam takovýto domek, takovéto minimální bydlení s jedním hlavním obytným prostorem a s jednou koupelnou, to je dole v přízemí a s dvěmi ložnicemi nahoře, kterým pokračuje spaní nahoru do té špičky, tam jsou takový jako vlastně palandy a v rohu to má točitý schodiště, který když se vyleze nahoru, tak je tam ještě takový plato pro, na ubytování pro hosty. Má to plechový plášť, nemá to žádnou rýnu, je to taková skořápka a já tak jako bych si, jak jsou skulacené ty římsy vlastně bez těch okapů, tak vlastně i ten hřeben je zakulacený. Já to tady ukazuju v takové podobě těsně před dokončením, ono je to dneska už hotový a dá se to vidět na Lidových novinách, na tedy hezčích fotografiích, tak to se omlouvám, že je to takhle, ale toto je ten půdorys. A ta část vlastně stará, tam v tom sklepě, tak tam je pořád nějaký topení a úložný prostory a si tak neskromně říkám, že ten domek je takovej japonský. To japonští architekti jsou moji velcí vzoři, třeba Bauvau nebo Takeshi Hosaka a podobně, takhle to vypadá. Zůstaneme na horách ještě. My jsme navrhli tuhle rozhlednu na vrcholu Brdo v Chřibech. Taky jsme navrhli takovouto rozhlednu na vrchu Lopeník a taky jsme navrhli a stavíme, je to třetí a já jsem se skoro zařekl, že poslední rozhledna na vrchu Kosíř, tady kousek od Olomouce. A ta rozhledna původně vypadala takhle, ona má složitý vývoj, vypadala takhle, byly to dva kužely, komole na slunce na sebe, v tom meziprostoru mezi těmi dvěmi kužely vedlo schodiště, výhledy ven byly pouze takovými malými okýnky, takže člověk šel takovým klaustrofobickým prostorem, vprostřed byl tubus, do kterého se dalo nahlídnout, vyklonit a prostě to okolí vnímal jenom těmi malými okýnky. Když vyšel nahoru, tak se měl otevřít výhled. Tadle rozhledna byla vysoká skoro 30 metrů. A protože náklady na ní byly příliš vysoké, nakonec se ukázalo, že neúnosně, tak mikroregion, já zdravím paní starostku Rosypalovou, která tady je, to je hodně pěkné, že se přišla podívat, tak přišel s rozumným nápadem, že se dohodl s lesákama, že teda vlastně ty jehličnaný stromy okolo tam nemají správně stejně co dělat, takže když se vykácí a dají se místo nich listnaté, takže ty nebudou tak vysoké, že ta rozhledna může být nižší. A když může být nižší, tak už potom může být i z jiného materiálu, může být ze dřeva nebo s velkým užitím dřeva a tedy významně lehčí a významně levnější. Takže jsme začali řešit rozhlednu, která byla nižší a levnější asi o polovinu, ale nechali jsme vlastně tu původní koncepci, ale tak jsme ji jakoby zdematerializovali. Zůstal ten vnitřní kužel, ale v podobě, tak toto vypadalo, to byl ten meziprostor, takhle vypadá rozkrojený model té původní rozhledny. A teď zůstal ten vnitřní kužel prostě z toho, z té dřevěné konstrukce, ono je to kombinace dřeva a oceli, a to schodiště dál stoupá, jak kdyby bylo vykrojený z toho meziprostoru, je tam ten tubus, ale dovnitř je vidět a nahoře je vyhlídková plošina. Ta rozhledna se staví a teďka se nachází tady. Takhle. Tohle to už je postavený a začala se zdít ta kamenná přizdívka, kdy vlastně to spodní patro je pořád zůstává z toho původního projektu. Tak se to vypadá.
tento projekt má s tou rozhlednou cosi podobného v tom, že se hodně měnil. Původně to měla být neinvazivní jakoby přestavba takového areálu, který je na krásném místě nad Zlínem. Vlastního jeden bohatý člověk, chtěl si ho upravit na bydlení, vedle spravil stodolu, to je tady to vpravo, už před tím, než nás jaksi na tu věc povolal a kleť spravil takřka památkářsky a my jsme na tom projektu pracovali 5 let a ten projekt měl 5 různých variant a z toho 2 projekty pro stavební povolení a 2 prováděcí projekty. Toto byl výsledek toho úsilí potom v tom předposledním stádiu, kdy už teda z té neinvazivní stavby ty požadavky stavebníka se posunuli jakoby jinam, že se tedy rozhodl k zákroku většímu. Tady jsou ty původní, kdy vlastně to křídlo tam zůstalo a vkládala se jenom taková kostka mezi to obytné a původně hospodářské. Tady jsou náčrty, kdy jsme objevili takový motiv prostě bazénu s výhledem objevili, no tak to samozřejmě je na... To jsme neobjevili, to objevili mnozí architekti před námi, ale tady na to místo se to dobře hodilo a vlastně potom dál se to dále odvíjelo tady z té skici a zkoušeli se různé jiné věci, až se to zastavilo na této podobě. Ono se to teda vždycky rozjelo, po roce se to zastavilo, ten klient to nějak jako utlumil a že o tom zase budeme přemýšlet, ale byla to docela jakoby veselá, radostná práce, on se v tom vyžíval zjevně a pak to dostalo přestávku asi na rok, ale když už to bylo tak daleko, my jsme si říkali, že něco je na té koncepci, kterou vlastně jste mohli vidět i tam toho domu neviditelného, toho domu v té elektrárenské hale, že ty spací místnosti jsou dole a ta obytná skleněná kostka je nahoře, tak tady už je to úplně teda skleněná kostka a když už to bylo tak daleko a zastavilo se to, tak my jsme přišel nám zadavatel, který chtěl stavbu, na kterou se to hodilo, tak jsme prostě tu koncepci jak si uplatnili tady v Pustiměři na svahu, kdy se začíná Haná zdvíhat do Drahanské vrchoviny a dole pod tím je celá ta miska té Hané a té paní prostě to řešení prostě vyhovovalo těch, kolik je to, 180 stupňů horizontu rozhledu, tak jsme poučeni tam z té práce udělali tenhle dům a ten se postavil. Když už tento dům stál, tak ten zadavatel té stavby předtím se na něj chtěl jet podívat a jel se na něj podívat a když to viděl a teď to si to tam všechno prošel a viděl, že tam jsou tam vlastně všechny ty myšlenky, co jsme dávali dohromady společně, tak se teda rozkýval, že ten dům dokončíme a doděláme. Ještě tedy tento dům v té Pustiměři nám u takových těch menších levných staveb bývalo často vytýkáno, že nedbáme na detail, a my jsme na ně opravdu nedbali, protože já jsem si říkal, že to zase tak moc důležitý není a že se nemá jakoby plýtvat penězma na takové různé blbosti a tak, ale tady na ten dům bylo ne nějak rozmařilé, ale relativně dost peněz a dost času prostě si s tím pohrát, tak jsem si říkal, že ten dům z mého pohledu relativně nemá hluché místo, navrhli jsme tam i nábytek, knihovny prostě, tě má takový, řekl bych, docela pečlivý detaily s přiznaným betonem a omítka je opravdu štuk, jako ručně dělaný, není to žádná naválečkovaná umělá hmota a říkal jsem si, dáme to na náš web a nebudem to nikde publikovat. Počkáme, jestli to někdo prostě otiskne nebo ukáže, nebo co, prostě až se někdo přihlásí. No, rok to tam bylo, nepřihlásil se nikdo, až nám potom přišel e-mail z Jižní Koreje, že chystají knihu prostě o
domech, rodinných domech z celého světa a vybrali si tam tenhle dům. Nikdy s náma nikdo nemluvil, přišel nám až tenhle e-mail a nikde jinde ten dům nebyl. Takže prostě v Jižní Koreji, když sestavují knihu o domech na bydlení, tak prostě tam někdo prošmejdí weby na celém světě a prostě vyhledá si domy, jinak se o něm nemohl dozvědět a taky to tam vyšlo takhle poměrně velkoryse. Takže, no a když tam byl ten zadavatel toho předchozího domu, při kterým vlastně se ten dům vyvinul a viděl to, tak se rozhodl, že ho doděláme. Tak jsme ho dodělali do téhle podoby, udělali jsme prováděcí projekt a letos v září se začal stavět a loni v září, pardon, promiňte, jako, já myslím jakoby ve školním roce. Loni v září se začal stavět a půl hodiny před příjezdem strojů na stavbu to ten stavebník zrušil a odvolal a už jsme o něm nikdy neslyšeli a nikdy jsme ho neviděli. Takže to je konec tohoto příběhu. A tady tu stavbu už asi nikdo nikdy neuvidí. Je to 6 let práce a vývoje. Rodinný dům v Olomoučanech, což je podobné jako Olomouc, zní to podobně, tady tento spojuje s tím předchozím taky to, že má hlavní obytný prostor nahoře, a taky to, že snad jakoby nemá v sobě žádné zamýšlené nebo později mu přisouzené dvojsmysly. On vypadá, že je na samotě, ale je to realizace dokončená v loni, nebo je to dům dokončený v loni. On vypadá, že je na samotě, ale vlastně tadyhle z boku takhle končí souvislá obecní zástavba a je to na kopečku prostě, když se přijíždí do Adamova v takové misce a protože ten výhled na všechny strany je překrásný a ta miska naopak taková, že se tam drží mlha a různé jakoby prostě vlhko a stín, tak proto jsme ten obytný prostor vyvýšili do toho horního patra. Jsou nějaký půdorysy, dole se spí, nahoře se bydlí, má to takovou ohrádku ještě před těmi dětskými pokoji, takový dvoreček, a tak toto vypadá postavený, ono to vybíhá takhle do pole. Tak toto je jedna z posledních staveb a tady se kruh uzavře, protože, jak jsem ukazoval ten zelený vagón na začátku, tak a jak jsem říkal, že jsme se s těmi lidmi rozešli nepříliš dobře tehdy a oni přesto, že já jsem nevěděl ani, že ten vagón staví a oni podle té podrobné studie tu stavbu postavili a dokončili poměrně pečlivě, bez jich možností teda téměř do písmenka, Podle té studie ji dodrželi, tak oni se teď po 20 letech se u nás objevili s tím, že koupili tenhle objekt v Nové Lhotě na Horňácku na konci vesnice, 3 kilometry zatím už je slovenská hranice, ten objekt postavil Wehrmacht jako svoji stanici, po válce tam byla škola a v posledních letech potom rekreační středisko Drátoven Bohumín. A Ten objekt oni koupili a chtěli z něj udělat hotel nebo ubytování. My jsme tady ty buňky a tu ten kvádr té kotelny, který tam je vzadu evidentně novodobě přistavený, ten tam přistavili ty válcovny Bohumín, to my jsme tedy s povděkem využili, protože jsme díky tomu mohli vyjednávat s HKO Bílé Karpaty, což je teda neuvěřitelná instituce, hrůzostrašná, ale byli jsme díky tady tomuhle, za to jsme vděční, teda to v nám Bohumín, že jsme mohli obhájit jakousi soudobou formu, což ne, že by to bylo nezbytně nutné, to už jsem z toho snad asi vyrostl, ale,
ale řekněme, že přece jenom je to poměrně praktická forma. A když jsme to projektovali, tak potom jsme došli k tomu, že když je to ubytovací zařízení a když je tam restaurace, takže to potřebuje taky nějaký trošku libreto a že ty hospodě a stravovacímu zařízení vždycky svědčí nebo sluší troška nějakého v uvozovkách nevkusu nebo příběhu, tak jsme začali vymýšlet různý libreta a jedno bylo takový sportovní a jedno turistický a jedno kartografický a takhle to vypadalo, když se to spravilo celý a my jsme vymýšleli ten interiér a do toho přišla výstava Joži Uprky a já jsem tam v tom kraji na tom Horňácku poprvé přestal mít legraci z folkloru, ze kterého jsem měl vždycky teda jenom, který jsem měl vždycky jenom výsměch, protože jsem zjistil, že ti lidé tam žijí svým životním stylem a že naopak ten, kdo je k smíchu, jsem já, protože oni si dělají přesně to, co chtějí a všichni jsou jim úplně ukradení. A tak jsme začali hledat inspiraci v těch místních materiálech. Objevili jsme tam krásný alba fotografií z takové učitelské rodiny, která tam žije už 100 let a mají jako hobby fotografování a tam jsme našli různé věci. Například takové vzory na podlaze a pak jsme se pídili potom, jak se to dělalo. V těch starých chalupách byly vzory na podlaze, které když vždycky vytřeli, jednou za týden vytřeli a ta podlaha byla hliněná a rozmáčela se, tak oni potom březovou metlou si do toho nakreslili ornamenty prostě a ty tam byly týden a za týden si tam udělali zase buď jiné nebo stejné. Takže jsme tam udělali takovou litou stěrku s takovými ornamenty březo s motivem nějaké březové větvičky. Tady je další ze skic pro ten interiér. Ten hotel se jmenuje Háj a spolu s Pavlem Veselým a Lindou Dostálkovou jsme k němu dodělali tedy i interiér a jakousi grafiku. Tam vidíte logo, takhle to vevnitř vypadá, tam vzadu je taková dřevěná stěna, takový tělesa, ve kterým jsou toalety a na té stěně je pájkou vypájená freska ze života venkovského lidu, která je udělaná podle fotografií z toho alba a je to v takový poloze jakože současný, ale snad úctivý k těm původním motivům. Tady je ten grafický styl a tady to leží na té podlaze a toto je motiv té fresky vytáhaný z těch fotek a takhle to tam v reálu je udělaný. Toto je stavba, která snad nevládne žádnými dvojsmysly a já ji mám rád, líbí se mi, nicméně prostě se nemůžu ubránit pocitu, že v době, kdy jsme dělali takový ty stavby, které byly tou nevyžádanou poštou, takže nás to bavilo víc a teď je takový úkol pro nás, jak to dělat, aby tedy jsme neobtěžovali, ale aby nás to bavilo dál. Toto je poslední obrázek a to je všechno, co jsem dneska jako mohl říct. Děkuji. Tak jistě všichni poděkujeme Sváťovi Sládečkovi. Jsem rád, že jsi sednul. Teď přijdou strašné otázky. Kdo se chce na něco zeptat Svatopluka Sládečka? No, tak přijde to určitě za chvilku, ta smršť. No, budu muset začít a to je vždycky, s Vaďou prožívám vždycky trauma v takových situacích, protože nikdy nevím, na co se mám zeptat. Jo. Nikdy.
Někdy. A teď skoro teda jsem taky v tomto stavu, ale já přece jenom to zkusím. Já si pamatuju, že v době, kdy jsme se seznámili, což byla zhruba tak polovina 90. let, že kolem roku 1995, bavili jsme se o současné architektuře a bavili jsme se o tom taky, jak to má tehdy, jo, současná architektura těžké, jo, ta opravdu aktuální, jakoby neomodernistická architektura, která jako pomalu se u nás formovala během těch 90. let, jo, to znamená takové ty první pokusy o minimalismus, jo, nebo nějaké neofunkcionalistické projekty, prostě měli to těžké, jako kdyby vlastně všichni, jo, celá společnost, jako veškeré publikum se na tuhletu architekturu dívalo jako na ty nevyžádané dopisy. Jo. Že nelíbilo se to prostě nikomu. Jo, ta nová moderní architektura, dejme tomu, uvedu příklad Josefa Pleskota, jo, nebo Ladislava Labuse, to se nelíbilo nikomu. A bavili jsme se o tom, že to neseme těžce, no, neseme to těžce, a beru to tak, že vlastně i ta tvoje figurkativní architektura, jako kdyby byla pokus najít nějakou komunikaci s publikem. Jo, protože jo, figurkativní architektura, to znamená, že tu stavbu spojíte s nějakým příběhem nebo s nějakou jako populární představou. Jo, když to třeba vypadá jako pejsek, jo, tak hnedka k tomu najde i nezasvěcenec, jo, nezasvěcenec nějaký intimnější vztah, jo, že je rád, že ta moderní stavba vypadá jako, dejme tomu, želvička nebo želvičky ty jsi nedělal, ty jsi jenom hrochy, že? Hrochy, pejsky. Ještě bych si vzpomněl na jiné. A vzpomínám si, že když ty jsi začal dělat tu figurkativní architekturu, pro tebe zřejmě už uzavřenou etapu, jak jsme se taky dozvěděli z té tvé přednášky dnešní, tak že si tomu taky chtěl říkat architektura pro začátečníky. Že jo, architektura pro začátečníky, čili dělat takovou architekturu, která bude srozumitelná pro všechny. Jo? Moderní architekturu, ale srozumitelnou pro všechny. A proč už to vlastně teďka neděláš? Ty říkáš, už nás to nebavilo. A tomu já nevěřím, takovému zdůvodnění. Tak především ono to žádný odezvy valný nedošlo. Já teda, aby to tak nevypadalo, jakože jsme úplní idioti, to tak, to možná jsme teda, ale to jako myslím my, jako já, kolegové v ateliéru, ale nicméně ono, jakýsi publikum a jakýsi příznivce to, co děláme, má, to nejde říct, jako, jo, ale nicméně ty figurky, ty nedošly žádného ohlasu nebo nějakého rozšíření, prostě, že by to veřejnost díky tomu ty stavby přijala vřelej. Dokonce bych řekl, že naopak, že zatímco na takovou tu běžnou nebo normálnější jakoby neomoderní architekturu si veřejnost mezi tím jakž takž zvykla a začala ji považovat aspoň za elegantní, tak ty naše výstřednosti jako ji štvaly možná ještě víc. Je fakt, že nám to udělalo jakýsi publikum v takové vrstvě jako středostavovských intelektuálů. A z toho já jsem měl radost, že ta výstava byla recenzovaná třeba v A2, což tehdy ještě nebyl tak jako komunistický časopis, jak je teď, a prostě a v listech jako se objevil, a to možná dokonce psal pan Beran, jestli se nepletu, jako, možná, ne, nevím. A
tady z tohoto prostředí a z těchto lidí nakonec na ty stavby těch malých domků a na ty přestavby a tak přišlo docela hodně klientů. Takže ono nám to jakýsi prostředí vytvořilo a s jakousi skupinou lidí jsme začali komunikovat, ale že by to oslovilo nějak víc lidí, tak to se říct nedá. Já myslím, že máme nějaký stavby, který nebudí velké kontroverze a které došly jakoby vlídného přijetí, řekl bych, napříč společenským spektrem. To jedna z nich je rozhledna na Brdu, jo, ta jednoznačně. A nakonec ku podivu asi i ten obchodní dům Zlatý jablko, bych řekl tyhle dvě. No, já doufám, že za tři měsíce tady nebude průšvih z kosíře. A ještě oblíbený tam roste. Tak co? Já si myslím, že ano vlastně. A myslím si, že k lepšímu. Jako, že těch kvalitních staveb je opravdu víc. A myslím si, že pořád je blbý, že ta, a to jsem vnímal vždycky jako bolestivý, že ta architektura je odtržená od zbytku kultury. Ale za to může taková ta stavařská rutina a ti developeři a všechny tady ty svinstva a ty velký peníze, které se kolem toho stavění točí. Architektura vždycky byla, myslím si, nebo v jejich nejlepších jakoby obdobích byla součástí kultury a dneska ji ani představitelé těch, řekněme, výsostně uměleckých profesí jako ne, že neberou, ale málo kdy ji berou vážně, takže to si myslím, že je pořád blbý, ale pořád to není tak blbý, jak v těch 90. letech, to opravdu je lepší. I moje zkušenost říká to též, že já mimo jiné taky přednáším na Akademii výtvarných umění a tam na moje přednášky chodí všichni studenti, jo, čili i sochaři, konceptualisti a všecko. A u nich teďka je architektura strašný trend, jo, že oni tu architekturu, sochaři třeba, jo, nebo ti konceptuální umělci, ti teďka navrhují architekturu, jako architektonické projekty skoro s větším zaujetím než samotní architekti. Jo. Dneska, zrovna v tuhle chvíli, ta architektura. To je ale architektura jakoby jinak vnímaná. Ne, že by to nemělo to společného, ale když třeba Dominik Lang postaví tu zeď v Brně, to bez pochyby je architektonická otázka, tak, ale já myslím, že taková ta normální zodpovědná architektura, která prostě se snaží jakoby něco ještě přinést a přitom i normálně posloužit, tak ta si myslím, že ta je pod jejich rozlišovacíma schopnostma, že tu oni mají na háku jako docela. Jo. Já myslím, že to je trošku jiná architektura, že ono je to hrozně atraktivní a sexy a hrozně se jim líbí, jako jak oni, a cool, tak. Je to cool prostě, jak oni kreslejí ty axonometrie a místo sochy prostě udělají takovou kompozici prostorovou, jo, ale ono to úplně jako s přijetím a vnímáním jako architektury jako není to úplně ono. Ano, velmi zajímavé vymezení. Tak, ale teďka už musíte jít. Pan Bolín. Tak já bych měl možná trochu prvnou na rozpravu architektuře. Stalo se vám, že jste byl požádán o nějaký návrh nebo stavbu na místě, kde jste si říkal, že to už jako se stavět nemělo? Narazím tě třeba na kostí, protože jsem mu měl rád, protože tam nic ne. Nic zajímavého. Nic extra, co by člověk vyrazil, jde. Spíš to tam bylo takové melancholické a ty stavy, které zarůstaly vším možným. A teď najednou je tam něco, co dáme do pozornosti.
to narazil, jsem na to několikrát a odmít jsem to, myslím si, většinou, ale většinou to bylo spíš v sídlech, jakoby v zástavbě. A na Kosíři jsem ten pocit neměl, že by to nešlo. Ale teda přemýšlel jsem o tom dlouho, jestli máme dělat další rozhlednu a jestli je to dobrý dělat rozhlednu. A jak říkám, doufám, že jsem dělal poslední. Už se mi nechce jakoby vstyčovat věže na kopci, už protože jich je hodně moc, nebo přibývají hodně. Ale tehdy ten Kosíř mi vedle. Ještě mi to potom potvrdil, nebo trošku jako mě v tom uklidnil pan docent Lev, který na to psal jakoby posudek na vliv na krajinu, který se nakonec musel nechat zpracovat. A on tam zdůvodňoval, že kolem jsou ty různý poutní místa, jakoby na kopcích, a že ten Kosíř si říká o to, aby tam něco bylo. On teda říkal, že sám docela rozhledny nesnáší, ale že zrovna na tom Kosíři by něco jakoby bejt mohlo. No, tak no, to je mi líto, no, co se dá dělat. Vzhledem k tomu, že naše sdružení Za krásnou Olomouc potřebuje hodně nových staveb na Olomoucku, aby mohlo udělit tu cenu Rudolfa Eitelberga, tak si udělal dobře. Správně si se rozhodl to tam postavit. Ještě jak to dopadne s tím hlasováním a s hodnocením, to nevím, to nebudu předjímat, ale určitě to vážně posoudíme. A kdy bude hotová ta rozhledna? Konci června, slyšel jsem dokonce 29. Května. Května dokonce. 22.6. 22.6. Tak naše sdružení i s ostatními přáteli, no, tam se tam vydá. Jo? Vydá se tam. Tak, pan Molín dostane čárku, že se ptal. Kdo ještě dostane? Čárku. Pan architekt Pejpek, promiňte, jo, pan architekt Pejpek, křičte. Já bych se zeptal, tak mě se právě moc líbí, ty zovečky, jo, jako který jste hovoril, a já se mi tolik nelíbí zlatý jablko, protože já to všu teda, ale jsem se vás na to chtěl zeptat, jestli si trošku správně, že jde o jakousi recitaci nebo růste na ten postmodernismu. A jak si vybíráte ty témata, s kterými si hrajete, a jestli máte nějaké limity, jestli budete tím hodným způsobem třeba si pohrát s dekonstruktivismem nebo To si nemyslím, že bych si někdy pohrál s dekonstruktivismem. Pro mě bylo vždycky důležitý východisko, jakoby to prostorové řešení, ty prostorové síly, jako pro mě to ten vnější výraz a ten tvar byl vždycky až výsledek souboje jakoby prostě těch sil prostě v tom prostoru. Takže já si myslím, že jsem nikdy neudělal nikde nic zbytečně, abych nevystrčil konzolu jenom proto, prostě aby to nějak vypadalo. Já jsem ji vždycky vystrčil, protože jsem potřeboval nějaké místo. Jestli to je odpověď, ono to není zas tak moc hra. Já už potom nějak si, když už to překročí, ten návrh, když už překročí tady toto stádium vývoje, jo, že už si nějak pevně usadím a rozmístím ty funkce, dám si nějaké limity, pod které nejdu, jakoby třeba provozních důvodů, tak pak v tom, jak říkal Kant, stavba si řekne, jakou chce být, tak potom se na to dívám, jestli v tom uvidím něco, co mi to řekne, že by se z toho jakoby chtělo vyklubat. Tak to je. No, prosím. Jak
ty krásné štíty, tak jestli to šlo udělat na úroveň té videové studie, jestli jste s tím vedem nějak... Ne, nešlo. To samozřejmě já si myslím, že to tu brněnskou reprezentaci z toho nezajímalo vůbec nic, jakože prostě tě, on tam, ten primátor se tam přišel vyfotit a prostě už nikdy se nad tím ani nezamyslel. Právě obecně, v těch městských zasách, jak to byla samá publikace, jak většinou to téměř nikde nebylo jako zrealizováno, právě z toho, že se musí nějaká ta obec přesvědčit a vůbec ty obecní politiky... Prým Bratislavě se něco odehrálo. A v Praze teda tam se to takovým aktivistickým způsobem, což vlastně možná to nejlepší vyústění, které mohlo být, tam se pár takových, tam pár takových zásahů ti autoři udělali sami, jakoby na svý triko. Tak, ještě máte šanci. Ještě dvě otázky a dost. Martina Vestová. Mě by zajímalo, jakou silou nebo jaký pohled přišla ty první stavebníky, aby šly takové jako experimenty, s tím výdotativní architekturu, a potom i ty větší věci, jako věta a podobně. Jak v té přesvědčení? Já nevím. ale já jsem jim to neřekl většinou. Jsem jim to ukázal a oni to schválili, ale tady ty věci, co k tomu říkám a potom jako, já jsem jim nevykládal o tom, proč má být, jako, proč jsem chtěl zachytit jakoby nekonečnost prostoru, protože to je jakési téma, který zajímá mě a prostě má jakési, řekněme, důvody prostě, které jsou pro mě hlubší, ale no možná někdy nějakou jednu, dvě věty se jim řekl, ale rozhodně jsem jim to neprezentoval s tímhle, já jsem si k tomu vymyslel nějaký prostě zdůvodnění, třeba i pseudopraktický a tohle a hotovo, jako a když to odsouhlasili, tak to jelo dál, ne, ani nevím. Tak o té figurce nebyla řeč vůbec, třeba ta je... Tady dostanete takového pěkného kulečka. No, ze začátku ne, opravdu. Jo. No. Je fakt, že ta paní byla náchylná k tomu, aby to konkrétně v tomhle případě, aby to bylo něco výstředního. Ona něco výstředního pochtěla, takže prostě tohle stojí, sedělo hned, tam se ani nepřesvědčovalo. U té vily v Kroměříži, kterou jsem teda tady neukazoval, tak tam snad taky ne, u toho květáku třeba, tam to bylo zajímavější. Květák je takový dům se zvlněnou fasádou v Uherském Hradišti. Tam bylo důležité sousedství té synagogy a vlastně tam bylo to tvarosloví, které se objevuje na té synagoze, tam bylo položené do půdorysu a k tomu tam ještě přichází to, že ta, vlastně celá ta strana je severovýchodní. A díky tomu, že jsou tam ty vlnovky a že jsou v nich ty okna, tak vždycky se tam pod úhlem takhle nějak dostane aspoň sluníčko třeba z toho východu do těch místností víc. Jo? Takže to mělo takovouhle argumentaci, ale to myslím, že není jakoby úplně lež, to tak opravdu nějak funguje. Takže. A druhá otázka je, nakolik se ale na každé takovéhle vylomenině dá nějaký zdůvodnění najít. Jo? Samozřejmě to trochu jako snahy člověk zdůvodní ledacost, tak to já už nejsem schopný teďka rozlišit. Jako. Je pravda, co posloužilo jako tý obhajově. Tak, poslední otázka. Poslední šance. Vidím, že už... Děkuju, že už nemáte otázku. Tak děkujeme. Já vám děkuji. Díky.